Blíží se doba zápisů a řada rodičů si začíná zamýšlet nad tím, jak je jejich dítě připravené na nástup do školy. Povídat si o tom budeme se speciální pedagožkou Janou Svobodovou z Pelhřimovské pedagogicko-psychologické poradny. Dobrý den. Dobrý den. Zápisy do škol se spojují s pojmem školní zralost. Co si pod tím pojmem mám představit? Školní zralost je vlastně určitý stupeň vývoje, ke kterému dítě by mělo dospět, než nastoupí do školy. Jak se ta školní zralost u toho dítěte vyvíjí? Jak to probíhá? Když si vezmete, že vlastně celé období vývojové od 3 do 6 let se nazývá předškolním obdobím, tak už to samo o sobě vypovídá, že vlastně to není jenom ten poslední rok před nástupem do školy, tak jak si často rodiče myslí, že je to jenom to období mezi 5. a 6. rokem, ale opravdu celé ty 3 roky a to dítě tak, jak dozrává nervová soustava, jak dozrává, nebo jak jde tělesný vývoj, tak to dítě vlastně dospívá k tomu stupni vývoje, který mu dovoluje úspěšně zahájit výuku v podstatě. Uh-huh. Učit se číst, učit se psát, učit se počítat. Letošní zápisy, školní zápisy jsou oproti loňským letem přesunuty místo ledna a února až na duben. Jaký je důvod toho přesunu? Není to poprvé, už to bylo v loni, takhle. A změnil nám to zákon. Zákon určuje, že zápisy musí probíhat v dubnu, čili v tom rozmezí 1. až 30. dubna. Vrátíme se zpátky ještě k té školní zralosti. Ano. Když si nejsme jistí jako rodiče, jestli je dítě školně zralé, co s ním máme dělat? Jak se ujistit? Tak dneska vlastně by všechny děti měly povinně chodit ten poslední rok před nástupem do školy, do mateřské školy. Čili ten člověk, který je nejblíž tomu dítěti a zná ho, je paní učitelka v mateřské škole. Čili být tím rodičem, tak se poradím s ní. Uh-huh. Zeptám se jí, jak ona to vidí, jestli by doporučila, aby to dítě šlo do školy, anebo jestli tam ještě vidí nějaké nedostatky a to dítě by potřebovalo ještě další rok. No a nebo má ten rodič možnost se přijít poradit k nám. Může to udělat nezávazně, čili nemusí to být jenom ten důvod, žádám o odklad školní docházky nebo o předčasné zaškolení. A jde jenom o to posouzení, aby ten rodič, a často to rodiče dělají, že chtějí jenom poradit, jenom se chtějí ujistit, že to jejich dítě opravdu je zralé a nehrozí potom v té první třídě nějaké selhání. Dobře, co by teda dítě mělo zvládat před nástupem do školy? Čeho by mělo být schopné? Když, to je dost obsáhlá otázka, protože vlastně my školní zralost posuzujeme v takových 3 rovinách. V rovině tělesné a pohybové, v rovině, dejme tomu, rozumové a v rovině sociální. A o každé té rovině vlastně bychom si mohli povídat, ale když to vezmu nějak stručně, ta první rovina tělesná a pohybová, tam jde o to, aby na určitém stupni vývoje, tak jak jsem říkala na začátku, bylo tělo, jo? To znamená kosti, svaly, aby zvládly tu zátěž, která na to dítě v té škole čeká. No a s tím samozřejmě souvisí pohyb, jo? Protože to je provázané a vždycky to je tak, že my nemůžeme spolíhat jenom na ten vývoj, na to zrání toho organismu a my musíme jít tomu vývoji naproti. Čili mu jakoby pomoct. Proto mluvíme o stimulaci, mluvíme o prostředí, které by mělo to dítě stimulovat, jo, k tomu, nebo vývoj stimulovat. V tomhle případě je to pohyb. Jo, čili bychom mohli mluvit o tom, jaká je pohybová úroveň toho dítěte. Co by mělo zvládnout, než jde do školy. Nebudeme mluvit o přirozených pohybech, jako je chůze, běh a tak dále, ale zastavím se vlastně u takové té špičky té pyramidy pohybové a to je grafomotorika. No, čili dítě, držení tušky. Ano, přesně tak. A není to jenom to držení tušky. Vy jste se ptala na vývoj té školní zralosti. Já vím si, že tady vlastně ten vývoj začíná už ve chvíli, kdy dítě začíná kreslit. Jo, kdy začíná grafická činnost, což je někdy po 2. roce. No, čili tady už by měli vlastně rodiče hlídat, jak to dítě bere do ruky to kreslicí náčiní, jak vlastně s ním nakládá. A v těch 6 letech, než to dítě nastupuje do školy, tak tam už by
nejenom by mělo být správné držení tužky, ale ta ruka by měla být uvolněná a měla by být obratná, tak, aby zvládla vlastně to mrňavý písmo. Uh-huh. No. Takže je to dost dlouhý a dost složitý proces. A co se týče nějakých dalších znalostí, třeba čtení, nějaký základy čtení, jestli by mělo to dítě umět zvládat nebo nemusí? To je ta druhá oblast, ta oblast rozumová. A sem vlastně patří úroveň řeči, jaká je. To ne, zase není to jenom o výslovnosti, ale to je o tom, jakou má dítě slovní zásobu, jak obratně se dokáže vyjadřovat, jak dokáže používat řeč v sociálních situacích. Vedle řeči je to myšlení, je to úroveň vědomostí. A když jste říkala připravenost na čtení a na psaní, tak bychom mohli zase hovořit o zralosti funkcí, jako je zrakové vnímání, sluchové vnímání, které je velmi důležité. A nevím, jestli mám takhle zacházet do podrobností. Vemte si, že u toho zrakového vnímání, aby dítě dokázalo číst, tak musí rozlišit jednotlivá písmena, že každé to písmeno vypadá jinak. A zase ten proces toho zrání, toho zrakového vnímání je dlouhý. Jo? To není ten poslední rok jenom, jak už jsem říkala. A to, co by třeba rodiče proto mohli udělat, hrát s dětmi hry, které jsou zaměřené na rozvoj zrakového vnímání. Například pucle, pekseso, tam jde o paměť, jde tam o rozlišování, jde tam o analýzu a syntézu, čili vidět části a zároveň být schopni je složit v celek. To všechno vlastně my potřebujeme, když čteme. Porovnávání obrázků, vydělování z řady obrázků, jeden, který je odlišný, nebo naopak hledání stejných. To všechno přispívá k tomu, aby se právě tahle ta funkce dobře rozvíjela. No a obdobné je to u toho sluchového vnímání. Tam zase jde o to, abychom byli schopni rozlišit jednotlivé hlásky. No a pokud se s dítětem mluví dostatečně, tak ty sluchové funkce se rozvíjí přirozeně. Ale vzhledem k tomu, že dneska řada dětí vysedí spoustu času, já tomu říkám u přístrojů, tak té živé řeči vlastně ubývá. A je to škoda. A potom se může stát, že i ty sluchové funkce se nerozvíjí tak, jak by měly. Čili zase moje doporučení, hodně s dětmi mluvit, chtít, aby odpovídali na vaše otázky a zároveň se ptali, protože tím se rozvíjí i myšlení. No, řeč je nástrojem myšlení. Jinak ta zralost, jak si ověřit v té rovině sluchové, tím, že dítě je schopno roztleskat slovo, rytmizovat, čili rozdělit ho na slabiky, je schopno slyšet hlásky ve slovech, ale zase, aby si rodiče nepředstavili, že dítě by mělo před školou vyhláskovat slovo, to je příliš náročné pro to dítě, ale slyšet, čím slovo začíná, v této době už by to děti měly zvládat, ty, které půjdou do školy v září, a koncem školního roku už by měly být schopny slyšet i poslední hlásku ve slově, pokud je to souhláska, ta je výrazná, případně ještě nějakou další hlásku ve slově. A obráceně ten proces toho složení měly by být schopny složit vlastně jednoslabičné slovo. Čili když dítěti řekneme ps, tak by mělo slyšet, že to je pes. Dobře, teď jsme si shrnuli nějak v základu to, co by dítě mělo zvládnout, než nastoupí do školy. Jaké jsou nejčastější důvody odkladu nástupu do školy? Buď je to nějaký deficit v téhleté oblasti, o kterých jsem mluvila, to znamená buď v té tělesné oblasti, tam jsem zapomněla říct, že tady hraje velmi důležitou roli dětský lékař, který se vyjadřuje ke zdraví toho dítěte, které je velmi důležité. Pokud dítě má nějaký zdravotní problém, tak je mnohdy lepší, aby se počkalo s tím nástupem do školy, pokud je ta prognóza taková, že ten zdravotní problém se vyřeší, nebo aspoň, že se ten stav zlepší. A tak to je ten jeden důvod, který by mohl, na základě kterého by dítě mohlo
jako být, mít odloženou školní docházku. A z toho pohledu psychického vývoje, čili to, k čemu my se vyjadřujeme v poradně, tak je to buď nějaký deficit v té funkci, uh-huh. anebo je to deficit v té třetí oblasti, o které jsem vlastně nemluvila, a to je ta sociální zralost. A tam musím říct, že je to velmi časté, ten odklad právě z těchto důvodů. Uh-huh. Co si zatím můžeme představit? Děti jsou málo samostatné, nejsou schopny zvládat změny, vyrovnat se s nimi, s těmi novými situacemi. Mají problém v komunikaci s vrstevníky, ale nejčastěji to bývá ta nesamostatnost. Uh-huh. Jak můžeme tu samostatnost rozvíjet, nebo jak ji můžou rodiče u dětí rozvíjet? Nebát se jim věřit. Spousta rodičů za své děti dělá úkony, které by měly ty děti dělat sami. Uh-huh. A dítě se nenaučí oblékat tím, že mu to budeme vysvětlovat. Ono to musí dělat. A tak je to se vším. Čili když chceme dítě naučit samostatnosti, tak ho musíme podpořit v tom, aby ty činnosti dělalo samo. Uh-huh. A než jde dítě do školy, tak by se mělo umět perfektně obléknout, svléknout. Mělo by být samostatné, co se týče hygieny, mělo by být samostatné, co se týče jídla. A řada dětí to tak nemá. Uh-huh. Čili trénovat své děti v samostatnosti, nebát se jim svěřit nějaký úkol, i když ho neudělají stoprocentně, ale musí se to naučit, čili věřit jim, těm dětem. Dítě v 6 letech je velmi šikovné. Hodně rodičů často vyžaduje odklad dítěte ze školy. Jaké k tomu mohou vést důvody? A může to mít nějaké důsledky pro to dítě, pokud je ten odklad vyžadovaný rodičem? Předpokládám, že se ptáte na to, když není žádný z těch důvodů, který jsem teďka uváděla. To znamená, že rodič by chtěl, teď prosím v uvozovkách, prodloužit svému dítěti dětství. Někteří rodiče to tak opravdu mají a i to tak říkají. Takhle, pokud to dítě je školsky zralé, je nastavené na tu školní práci, i po té sociální stránce, to znamená, že ty děti už se potom těší uh-huh. do té školy. Začínají si vyhledávat písmenka, ptají se, co to je, počítají si, znají číslice. Tak takovéhle dítě, když bychom mu dali odklad, nebo když by zůstalo ještě rok v mateřské škole, tak opravdu by mu to mohlo uškodit, mohlo by to ten vývoj zabrzdit. Uh-huh. Čili školně zralé nebo školsky zralé dítě by mělo do té školy nastoupit. Ale musím říct, že jsou případy, kdy je dítě zralé po všech stránkách a přesto bychom doporučili odklad školní docházky. A to je v takovém případě, kdy třeba ta rodinná situace není dobrá pro ten nástup do školy. To znamená, že rodina se má stěhovat. Nebo ta rodina prožívá nějakou těžký období, nějakou krizi. A to dítě přece jenom potřebuje v té první třídě hodně podpory. Je to velmi náročný rok pro to dítě. Startuje se tady v podstatě celá vzdělávací dráha toho dítěte. Čili aby ty podmínky byly co nejoptimálnější. Takže v tomhle případě třeba já bych se jakoby přimlouvala za ten odklad a určitě bych ho doporučila.